Mám buglej baťoch pod nohama. Jo, už je to dobrý. Myslím si, že borec je pořád na sile, furt. A v tom červeném kdo... Nemůže být v tom červeném. Jenomže podle mě v tom červeném není, protože ty si v tu chvíli byl za zdí, jakoby. Podle mě mu na tebe nemohl vidět z červeného, nevím. Nemohl, já, no. Já tě nevidím teďkon, Marku. Já si hlídám tady sila, aby ho ne, aby nesundal toho, jo? Kybre se. Hele, na panelák normálně vchodem hlavním. Musíš... No to bude asi kvůli mě, víš? Já jsem střílel, tak možná, že šel za zvukem, víš? Takže s velkou pravděpodobností tam, jak seš teď u toho žebříku. Mám zrujnovaný akorát kalhoty. Blížím se do černa, červená lada, lekněte se mě. Je schovaný, někde se stáhnul, prostě nevidím na něj, prostě nevidím. Ale on když bude chtít střílet, tak bude muset vylíst blíž, takže on se mi dá na ránu, jako rozumíš? Ty vole, já už měl takovou příležitost ho odjebat, jenomže jsem nevěděl, kolik mám náměr, ty vole, do piči. Tam mám prostě 500 a 500 tam nechám, uvidím, co se bude dít. Jsem u hasičky, nebo jedu k hasičce, chceš nabrat kybre? Já už jsem v červeném, za hasičkou. Ten týpek... Cože? Už ho... Počkej, to ale... No počkej, ale ty lezeš na to silo, ne? Ty vole, já myslel, že jdeš na panelák, že si... Ty vole... Ne, vůbec ne. To tě vyndal von, ale... Kde tam je? Dole je? U tebe někde? No teď jo, ano. Ano. Jenomže je ze zádu, ne blbec. Já na něj nevidím prostě, já bych potřeboval, aby on přišel sem. Jak jsou ty malý tři sila, jo? Nebo modrý silo, modrý silo. Ano, silo, ano. Mám modrou věžičku prostě. No modrý tady tři, vole, nahoře ty. Dobře ty. Já na ně... To byla hack, měla by to být hetra CZ, tak nějak. Ty jsi nemocný, ne? Zase. Jo, byl jsem venku na chvíli a už mám zase rýdí. Proč děláš takový blbosti? Proč nesedíš doma u svého počítače? Ty mu občas víc, vole. Tak. Kybrez, ty vole, co jsem psal ráno. Vidím frešáka, hele, Ferun. Připrav se, bože do prdele, jak se jmenuje, ty vole, Marek. Připrav se, že ti tam jde frešák, hned ho hitni, to je ten Ferun, jak jsem ho tam sundal. A kde je? Momentálně teď byl kousek od hasičky. Je u hasičky. Vidím ho u hasičky u zdi, printuje. Jde si pro gír, že se na něj připravte, půjde do těch sil přímo. To se ne, to se ne. Kluci, teď bude někde už moment, hele já ti to nahlásím a až ho uvidím vběhnout tam do toho baráku, kde on chcípnul, jo? Do toho sila, jo? Tady jo, někde, ano, jo. Běží, vidím ho, běží přímo do toho sila, jak jsou ty modrý vršky tam, podle mě jak ležel, jde si pro gír. Už je dole. Už je dole. Prdele, ty už je dole. Rychlej. Jde po schodech nahoru. Jde nahoru po schodech, je to frešák, jo, tak bacha. Jde nahoru po schodech. To jde na ten boční žebřík, jak jsi ho nemohl najít. Ten žebřík, jo? Takže se na ně připrav. Až bude pod tebou, ty jsi kde? Úplně nahoře, u těch modrých vršků?
Ano, tak tam buď, on tam musí přijít zaručeně. Až bude pod tebou, tak ti řeknu zase, až ho uvidím. On tady bude muset jít schodama, jo? Já nebudu, už jde na schody. Já ho nebudu hitovat, protože ti ho vylekám, jo? Už je na schodech. Už je přímo pod tebou, patro pod tebou. Takže každou chvíli ho uvidíš na žebříku. Už bude na žebříku. Musí být někde u tebe, bacha. Jo. Počkej někde, aby to nejde na žebřík. Zastřílí. No, dobrá, super. Paráda, perfektní.